Vítejte v Bratislavě. Připravte se na pěknou hokejovou podívanou. Tady je Robert Záruba a Petr Vichnar. Nyní nás čeká sveřepý boj mezi Slovenskem a Dánskem. Pro oba týmy dnes bude důležité hrát pozorně ve vlastním pásmu. Máme tu skupinu rychlobruslařů proti velmi vyváženému mužstvu, které má ve všech ohledech schopné hráče. Za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Slovensko. 2-1. Pálí. Neohroženě zastavil tu střelu. Jensen v akci. A puk dostal Nezároše. Vystihl přihrávku. Pálí z voleje. Obrana blokuje střelu před brankou. Vystřelil. Sledujeme Pavola Dimitru. Silou. Nielsen získává puk pod kontrolu. Cílí! A je tam to byl Anrichy gol! Slovenska prohrává o gol a prohrává brzy. Obrana na chvilku nedala dostatečný pozor a hned se to projevilo. Budou se muset víc soustředit na hru. Nechal si puk pro sebe. Se opět začíná. Slováci opět vyhráli buly. Tým Slovenska se zmocnil puku. Cílí na bránu. Svatoš. To je naražený na mantinel. Slovensk skóruje a vyrovnává na 1-1. Byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Slovenska odpovídá gólem a vyrovnává. Ze hry neuběhlo ani 5 minut. Dnešní utkání je velmi napínavé. Cílí puk na bránu. Podržel puk moc dlouho. Připravují se na vazování. Slováci opět vyhrávají. Christiansen zabránil gólu. Christiansen a odvádí kotouč ke středu hřiště. Zidaj zabránil gólu. Jorgensen. Cílí puk na bránu. Puk si bere Slovenska. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Hráči se sjíždějí na vhazování. A potom zůstává na holi Vatnička. A tady je Ivan Majeský, který má zatím v tabulce plus minus plus 1 bod. Celá zastavená před brankou. Nevolný. Christiansen zabránil gólu. Olsen si bere kotouč. 2-1. Vyvádí tvrdou střelu. A další střela. Budaj vyrazil hokejkou. Puku se zmocňuje. Dánska posílá puk dál. Znovu rána od... Vyvádí tvrdou střelu. Nielsen. Vede puk směrem ke středu hřiště. Pálí na bránu. Budaj zabránil gólu. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává slovenské mužstvo. 1-1. Pálí. Puk má Slovenska. Další střela, obránce zastavil střelu. Dimitra rozhodčí ponechává výtku. Střílí puk na bránu. Hráč opět střílí. Olsen dostal trestné minuty za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hru přerazil. Tým Slovenska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů.
Nielsen. Získá puk. Nielsen má puk pod kontrolou. Sledujeme Pavla Dimitru. Cílí puk na bránu. A je to gól! Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střel zápěstí. Nazvání pro Kuzuše, půlka v přerušení pro Radoslava Suchého, který se dnes stále nedostal k tomu. Ozor střílí! Christiansen drží puk, než zazní píšťálka. Tenhle brankář si dokáže dřepnout velmi obratně a zabrat tak celou spodní část branky. No a jediný způsob, jak ho překonat, je zvednout puk, jinak vždycky skončí na jeho betonu. Střílí puk na bránu! Christiansen nahodil puk do útočného pásma. A podařilo se jim teď. Dává gól ranou o tyč. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Dneska si bude dnešní výhru muset zasloužit. Oba týmy mají slušnou ofenzívu, Roberte. Dnes se asi dočkáme ještě spousty gólů. Pálku! A je tam gól! Se na konci první třetiny dostává do vedení. To byl důležitý gól, Roberte. O přestávce půjdou do šatny s náskokem. To dokáže hodně zvednout sebevědomí. Přesně tak. Christensen zavinil offside. A máme tu hazování. Potom zůstává na holi partička. To je sám před brankou. Christensen nepustil gól. Sudí dává signál pro hazování. Honí tyč, cílí gól, pokontrolují prostě za sebou a teď mají dvoubrankový náskok. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Slovenska opět skóruje a nyní vede o dvě branky. Jediné nebezpečí v tuto chvíli je usnout na hřímě. Jestli se přestanou snažit, můžou na to doplatit. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. Bude se vhazovat. Slováci opět vyhrávají. Detailní záběr na Zdeno Cháru, který má zatím v tabulce plus minus plus jeden. Dal gól, dnes už je druhý. Slováci opět vyhráli hru. Nielsen. A vede puk do útočného pásma. Máme tu další zakázané uvolnění. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Dánsko. Štimpl. Mapu. Tým Slovenska odvolává brankáře. Nebo se mi to zdá? Nechápu, čeho se tím snaží dosáhnout. Tým Slovenska bude rád s prázdnou brankou. Co má asi Saluben? To netuším, ale jsem si jistý, že se to bude probírat na tiskové konferenci po zápase. Hráči zaujali pozice a jsou... na buli. Hazování pro Dimitri. Pekára! Mezárov. Tým Dánska se dostal k puku.
obrana soupeře opu. A tady je Hossa, který je tím důvodem, proč se jeho týmu dnes tak daří. Christiansen si nechal puk pro sebe. Bude za chvíli ve hře. Potom zůstává na holi Pimpla. Jensen. U Slovenska odvolává brankáře, nebo se mi to zdá? Nechápu, čeho se tím snaží dosáhnout. A zase to vykryl. Opět za psa Višňovský. Vycházka. Christiansen drží puk, než zazní píšťálka. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklep. Ano, jakoby úmyslně odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce a pak... Střela! Christiansen zabránil gólu a drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Slovenský tým dokazuje, že ví, co je potřeba udělat, aby se dostal puk do brány. Je to rychlý a talentovaný tým, který umí skórovat. Není radno se s ním zahrávat. Opět zastavil puk. A bere puk přes modrou čáru do útoku. Střílí puk na bránu. Jorgensen. Chvilka v přerušení pro Radoslava Suchého. Pálí! Christiansen drží puk příliš dlouho. Akce opět začíná. Hazování pro Partečka. Rozhodčí bude vylučovat. Celé pořádnou ránu. Christiansen půjde ven ze hřiště za krosček. Slovenska má za sebou jednu úspěšnou přesilovku, teď čeká druhá, uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Hazování vyhrává Dánsko. Jensen má kotouč, vyhazuje puk ven. Detailní záběr na Zdenokáru. Detailní záběr na Zdenokáru. Posílá puk rychle dál a je to gól! To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Štimpl vyhrává hlasování. Puku se dostal Štimpla. Přihrávka zachycena. Svatoš. Míří a rychle střílí. Christiansen si nechal puk pro sebe. Připravují se na vazování. Bartečko získal puk. Christiansen nepustil gól. Sražen v zemi. Slovenska má puk. Slovenska bude hrát s prázdnou brankou, co má asi jejich kouč za lubem. To netuším, ale jsem si jistý, že se to bude probírat na tiskové konferenci po zápase. Puk přebírá soupeř. Cílí prudký puk. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Hráči se sjíždějí na vhazování. Potom zůstává na holi Duše. Tvrdě střílí. Zachytává celu. Budaj drží puk, než zazní píšťálka. Je připraveni na vazování. Slováci opět vyhráli buly. Larsen střílí puk zleva. Budaj nepouští gol. Jeden na jedno. Stojí sám před brankou. Další zákrok. Brankář podržel puk. Máme tu hazování. Slováci opět vyhrávají. Střelil pořádnou ránu zleva. Sudí dává signál pro hazování. Cílí! Christiansen zabránil gólu. Tým Slovenska získává puk. A je to gól!
Někteří hráči někdy dlouho míří a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako z děla. Slováci opět vyhráli buly. A tady je Richard Zedník. Pálí z místa před brankou. Kde se vhazala? Slováci opět vyhráli buly. Christiansen odrazil puk. Cílí na bránu. Kotouče se zmocňuje. Sledujeme Pavola Dimitru, který dnes velmi... Pozor, rychlá střela! Prudká rána. Detailní záběr na Zdenokáru. Cílí puk na bránu. Christiansen si nechal puk pro sebe. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Dánsko. Brankář drží puk moc dlouho. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Postavení mimo hru. Puk bude za chvíli ve hře. Kimpl vyhrává hlasování. Nahodil puk do útočného pásma. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje Aksink. Co říkáš na tohle hráče? Není to zlé. Jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možné to je. Rychle a je tam gól! Slováci opět vyhráli. Rozhodujeme Lubomíra Višňovského. Máme tu další zakázané uvolnění. Tomuhle borce stačilo pár pokusů a protlačil puk do branky. Když chceš být svému týmu užitečný jako útočník, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jen dokáže. Vypálil puk z místa před brankou. Je za brankou. Druhá třetina je za námi se stavem 7-3. Se opět začíná. Puku se zmocňuje Dimitri. Tým Slovenska vytváří obrovský tlak. Sledujeme Pavola Dimitru, který je tím důvodem, proč se jeho týmu dnes daří. To je offside. Připravují se na vazování. Slováci opět vyhráli buly. Larsen se zmocňuje puku. Celá zápěstím. Puk si bere Slovenska. Díváme se na Michala Hanzuše. Jurčina si drží puk. Díváme se na Michala Hanzuše. Přijde spod střela. Christiansen odrazil kotouč. Gáborík sbírá kotouč. Zasadil svižnou ránu. Kotouč má Slovenska v rohu. Máme tu další střelu. Jensen vede puk směrem do středního pásma. Rychlá střela na bránu. Suchý. Jensen. Christiansen. Drží puk, než zazní píšťálka. Hráči se sjíždějí na vhazování. Kimpl získal puk. Christiansen zastavil puk nohou. Jensen. Rozhodčí ponechává výhodu. Nať si půjde sednout za hákování. Slovensko má puk. Jeden na jednoho. Nevolný. Christiansen odrazil puk pryč. Tým Slovenska se zmocňuje kotouče.
Jeden na jedno. Máme tu gól v přesilovce. Hlazování pro Partička. Larsen přebírá volný kotouč. Naděru. Christiansen zabránil gólu. Larsen. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. A máme tu hlazování. Regin vydává hlazování. Puk přebírá soupeř. A tady je Hossa, který dnes velmi významně přispěl. Střela na branku. Christiansen zabránil gólu. Sledujeme Pavola Dimitru. Nevolný. Christiansen pokryl střelu betonem. Připraveni na hlazování. Potom zůstává na hole Štimpla. A tady je Ladislav Naď. Cílí puk na bránu. Christiansen si nechal puk pro sebe. Tým Slovenska se dnes velmi dobře ovládá, Petře. Nenechává se vlákat do situací, kde by dostal trest, a vyplácí se mu to. Máš pravdu, Roberte. Vyhýbat se trestné lavici je klíčové, když chceš utkání dosáhnout úspěchu. Olsen jede s pukem. Pálí! Neprošlo to, zblokovaná střela. Majeský má puk. Celý puk. Tuhle střelu také chytil. Christiansen podržel puk. Bude se vhazovat. Vhazování pro Dimitri. Pálí! Christiansen zabránil gólu. Nechal puk soupeři. A tady je Richard Zedník, který dnes Azor střídí. Další pokus. Christiansen drží puk příliš dlouho. Rozhodčí je připraven hodit puk. Rychle pálí. A tady je Hossa. Christiansen drží puk, než zazní píšťalka. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Slováci opět vyhráli buly. Pedersen. A tady je Ladislav. A máme tu offside. Sudí dává signál pro vhazování. Uder bokem. Cílí puk na bránu. Christiansen drží puk, než zazní píšťalka. Se opět začíná. Nilsen získal puk. Radivojevič. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Připravují se na vazování. Jeden na jednoho. Cílí puk na bránu. Christiansen drží puk příliš dlouho. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Hráči se sjíždějí na vhazování. Na vhazování opět vyhrávají chlapci ze Slovenska. Hossa. Celý puk. Christiansen pokryl střelu holí. Bude za chvíli ve hře. A hlazování opět vydávají chlapci ze Slovenska. Hossa, opět zásah. Tým Slovenska si bere puk. Stojí sám před brankou. Pálí. Tým Slovenska má puk. Další rána, znovu zápsa, podržel puk moc dlouho a máme tu hlazování. Hanzoš. Jeden na jednoho, rozhodčí bude vylučovat, cílí puk na bránu. Hossa se zmocňuje puku.
Christensen. Je vyloučen za hákování. Tým Slovenska dnes skvěle zvládá své přesilovky. A právě teď mají další příležitost. Tenhle týmu nemůžu přepřávat přesilovky a myslet si při tom, že vyhraješ. Všechny zápěstí jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. A kotouč má Hrdina. Pálí zprava. Cílí puk na bránu. Puk si vzal Bartečka. Vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.